Dobrý den, já jsem Václav Kudel. Vítám vás u dalšího dílu podcastu projektu Karbonek. V něm se snažíme o návrat života a uhlíku do tím, že propagujeme principy regenerativního zemědělství. Dnes jsme přijeli na Ministerstvo životního prostředí, abychom si popovídali s panem doktorem Vladislavem Mikou. Dobrý den. Dobrý den. Pan doktor Miko je poradce ministrině životního prostředí Ani Hubáčkové. Dříve působil v mnoha významných funkcích, České Evropské exekutivě. Například v roce 2009 byl ministrem životního prostředí. Dlouho působil v Evropské komisi jako ředitel sekce ochrany přírodních zdrojů. Hodně času průběžně věnoval i své vědecké činnosti v oboru půdní biologie. Je autorem či spoluautorem více než 80 vědeckých prací. Kromě vlastního výzkumu přináší na mnoha univerzitách v Česku i v zahraničí. S panem doktorem si dnes budeme povídat nejen o aktuálních plánech Ministerstva životního prostředí, ale i Evropské strategii pro půdu a významu půdní biologie. Pane doktore, vy budete společně s panem náměstským dusíkem zastupovat Českou republiku na mezinárodních jednáních o životním prostředí. Jako vládní zmocněn se budete věnovat jednáním, které se týkají ochrany biodiverzity a ekosystému. V době, kdy Česko předsedá Radě Evropské unie, je to obzvlášť významná funkce. Jaké priority jste si pro připravovaná jednání stanovili? Především chci říct, že my vlastně už jsme s tou prací začali, přestože naše předsednictví ještě nezačalo, protože navázat na to, co dělalo předchozí předsednictví francouzské, je úplně zásadní pro to, aby jsme jako Česká republika v předsednické roli měli úspěch. A co se týče těch cílů, tak to je v zásadě jednoduché, protože je velké množství jednotlivých návrhů, které jsou navrženy v projednávání. To znamená, že my je zdědíme po francouzském předsednictví a budeme v nich dál pokračovat. A je jenom velmi málo prostoru na to, aby jsme do toho přinášeli nějaké úplně nové prvky. Ale paradoxně přece jenom určité nové prvky do toho chceme vnést a mezi nimi bude i moje oblíbená půdní biologie, takže se na to opravdu těším, i když to bude mimořádně náročné. Možná bude zajímavé pro diváky říct, že když jsme, s kudou okolností jsem byl ministrem v průběhu prvního předsednictví České republiky, a naše agenda tenkrát, kterou jsme považovali za hodně nabitou, tak obsahovala asi čtvrtinu nebo dokonce pětinu objemů jednotlivých vlastně právních návrhů a, a, a projednávaných témat, jako je tomu ten, tentokrát. To znamená, že to dramaticky opravdu narostlo a bude to veliká výzva pro celou českou vládu a pro životní prostředí zvlášť. Tak já doufám, že v tom bude to úspěšný. No. Vím, že tady je ministerstvo vlastně na tom dělá opravdu maximum, všichni se tomu určitě intenzivně věnují. Tak vám bude žet palce. No. no, já doufám, že úspěšní budeme. Přinejmenším víme, čeho chceme dosáhnout. Víme, že balíček Fit for 55, teda ta připravenost vlastně na boj s klimatickou změnou, aby jsme dosáhli v roce 2050 klimatické neutrality, to bude ta nejvyšší priorita. Ale, a to samo o sobě obsahuje vlastně 13 právních úprav, z kterých životní prostředí bude přímo projednávat pět. Ale další. Návrhy, které se budou projednávat, se týkají třeba odpadů, týkají se třeba uvolňování CO2 v průmyslu, průmyslových emisí, pesticidů, prostě těch, těch problémů, které máme před sebe strašně moc. A právě, jak jste naznačil, tak tomu je ještě třeba přidat mezinárodní vyjednávání. I v důsledku toho, že byla vlastně covidová pandémie. Tak některá velká mezinárodní jednání byla odložena a teďka se to všechno sešlo v tom českém no. předsednictví. Takže my budeme mít nejenom velkou klimatickou konferenci, která navazuje na Paříž a Glasgow, která bude v Egyptě, ale budeme mít taky velkou konferenci o biodiverzitě, která má v podstatě vytvořit ten celosvětový globální rámec pro ochranu biodiverzity, čili něco podobného, jako bylo pro klima. Paříž, tak něco podobného máme řešit my. A pak je tam asi pět nebo šest dalších mezinárodních konferencí, které musíme nejenom navštívit, ale musíme tam koordinovat evropskou pozici všech členských zemí a reprezentovat Evropu a vyjednávat se zbytkem světa. Takže je to opravdu hodně. Je to hodně, je to skutečně velká zodpovědnost. To rozhodně je. My si věříme, že jsme schopni to udělat. Samozřejmě ta cesta k tomu vede jednak tím, že Ministerstvo využívá své nejlepší experty a otvírá se i expertům z, jednak z organizací v rámci rezortu a i mimo nich, takže ten náš tým byl právě na předsednictví posílen. A kromě toho právě v těch mezinárodních vyjednáváních chceme využívat i kapacity a nejlepší experty dalších členských zemí, kteří se přihlásili a jsou připraveni s Českou republikou za předpokladu, že my to budeme koordinovat opravdu spolupracovat. Takže dáváme dohromady mezinárodní týmy a vlastně se na tu práci docela těšíme. A tak jak jsem říkal, ještě jednou vám držím palce, aby nejenom vy osobně, ale celé ministerstvo a vlastně celá Česká republika v těch jednáních byla úspěšná a, a, Evropa a vlastně celý svět to ve finále potom profitoval. No to doufám, že se nám podaří. A. Já bych se nám dostal k té vazbě na, na zemědělství. Mm -hmm. Evropská unie, Evropská komise přijala v loni v listopadu strategii pro půdu 2030. Jak se Konkrétně tahle strategie by se měla promítnout do hospodaření zemědělců? No, ono to není úplně přesné. Evropská komise v rámci Green Dealu ohlásila, že bude připravovat strategii pro půdu a v jejím rámci, že přijde s návrhem vlastně právního předpisu, bude to nejspíš nařízení, o ochraně půdy. A tento předpis je předpokládán, že s ním komise přijde, na jaře příštího roku. Takže my, přestože máme jako zájem tyto věci už teď diskutovat, tak se nedočkáme v českém předsednictví toho, že by ten návrh už byl na stole. Nicméně jsme přesvědčeni, že ta diskuse o něm už teď má smysl a to z toho důvodu, že ona by měla vhodně doplňovat všechny ty ostatní právní předpisy, jak ty, které už máme schválené, zmíním třeba rámcovou vodní směrnici nebo, nebo věci kolem Natury 2000 anebo ty, které jsou v návrhu? Ztráta biodiverzity je podle nás opravdu velký problém, stejně tak jako klimatická změna. Vy jste zmínil, že vlastně to riziko, které tam je, tak je vlastně ztráta úrodnosti půdy. Ano. To je ten hlavní problém? No není to jediný problém, ale obecně lidé mají pocit, že na jedné straně klimatická změna a biodiverzita navzájem souvisí, ale na druhé straně si musíme ovědomit, že ty Negativní dopady a i ty příčiny těch negativních dopadů nejsou stejné. To znamená, nedá se říct, že když vyřešíme klimatickou změnu, tak už nebudeme mít problém s biodiverzitou. A ty te, a te dopady ztráty e, biodiverzity mohou být v mnoha ohledech a v mnoha případech horší než dopady klimatické změny. Samozřejmě v globálním měřitku jsou to porovnatelně velké problémy, ale třeba právě u nás e, ta strata biodiverzity může mít úplně zásadní dopady. Takže e, je to samozřejmě těžké měřit, ale to, co jsem říkal o... E, e, vlastně degradaci půdy a ztrátě funkcí, které jsou pro naši krajinu zásadní, to znamená zadržování vody, podpora vlastně růstu nejenom plodin, ale obecně vůbec organismů, rostlin, recyklace živin a jejich dalšího využití, ty takzvané dekompoziční potravní řetězce, které jsou vlastně základem fungování každého ekosystému, to všechno Závisí a je v nějaké úměře k zachování funkční biodiverzity. To znamená, když ji ztratíme, tak se dostaneme do problému, které budeme muset velmi složitě řešit. A já už jsem na mnoha fórech řekl, že lidé jsou nesmírně šikovní a dokážou skoro kde co nahradit. Stačí se podívat opravdu na to zemědělství. My můžeme mít na jedné straně fungující přirozený systém, založený prostě na automatismech, které jsou v přírodě, a na druhé straně můžeme mít v podstatě hydroponii, kde všechno dodáváme, všechno vyrobíme, ale je to za cenu energie, peněz, pracovních sil a tak dále. Ale zajímavé na tom je, že není žádná továrna na světě, a já jsem si zcela jist, že ani nikdy nebude, která dokáže vyrobit třeba půdní strukturu tu bez těch půdních organismů dohromady prostě nedáme a bez ní ta půda nemůže fungovat jako půda, ale pak už funguje jenom jako nějaký mrtvý substrát. Jasně. Jak jste zmínil, dokážeme vyrobit umělé maso, ale nedokážeme vyrobit půdní je to strukturu. Tak. Že? Je, to tak. je to tak. Jo, je to no, strašně něco komplexního, stejně tak jako nedokážeme vlastně e, vybudovat míchu nebo uměle vyrobit míchu. Přesně tak. Tak to je prostě... <laughs> No ten, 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 počet, ten počet vzájemných vazeb mezi těmi organismy je prostě obrovský. A taky ten počet reálných interakcí v tom ekosystému. To znamená, že vlastně to se dá nějak simulovat na nějaké zjednodušené úrovni, ale nedá se to prostě nahradit. A ty pokusy už tady byly, a v podstatě to nejlepší, co můžeme teda udělat, když se něco zkazí s půdou, je, Pokusit se ty podmínky nastavit tak, aby ta půda mohla fungovat přirozeně. Čili to je jediné, co, co jakoby dává smysl. A právě proto já velmi podporuju vlastně myšlenku regenerativního zemědělství. Právě proto vždycky trošku tlumím nadšení z těch možností nejmodernějšího zemědělství, jako je, ten, jako je třeba ta možnost takzvaného precision farming nebo prostě... Precizního zemědělství. Precizního zemědělství, protože na jednu stranu je to samozřejmě výborná pomůcka, na druhou stranu my tam vlastně téměř každým krokem nahrazujeme přirozené mechanismy, které by mohly v podstatě fungovat sami nějakým umělým postupem, který je sice skvělý, ale prostě je za velké náklady, ať už je to energie, nebo jsou to peníze, nebo cokoliv. Zatímco když ten systém dokážeme nastartovat přirozeně, tak ta údržba, to fungování samo o sobě je zadarmo. No, a vy jste vlastně i na jedné konferenci prohlásil, že už není co udržovat. Je mm -hmm. potřeba regenerovat. Ano. Takže vlastně i ten pojem udržitelné zemědělství nedává moc smysl. No, zejména u těch degradovaných půd, to je něco takového, jako když máte, e, představte si, že máte nějaké auto kterým chcete jezdit a to auto je totálně zrezivělé, nebezpečné, upadávají mu kola a vy v tuhle chvíli řeknete, že pojďme to auto udržovat prostě v tom stavu, jakým je, tak to není úplně dobrý nápad, nejdřív se to musí jaksi napravit, opravit, aby to fungovalo a potom to můžeme udržovat. Čili v tomto smyslu samozřejmě ten pojem udržitelného zemědělství počítá s tím, že ten systém funguje a my se ho snažíme udržet. To je úplně v pořádku, ale my jsme na mnoha místech tak strašně dole, tak strašně v degradovaných podmínkách, že tam mluvit o udržitelnosti je vlastně legrační, protože to je to rezavé nefunkční auto, my ho potřebujeme než zprovoznit. No a jak bychom to konkrétně bylo, myslím, nás mnoho zemědělců, jak konkrétně by to ve své praxi měli provést? No, tak tam je za prvé to strašně závisí na konkrétním místě a konkrétních podmínkách. Žádná univerzální odpověď neexistuje. Čili to je jedna věc. Druhá věc je, že to má, řekněme, dvě složky. Ta jedna je zlikvidovat všechno, co té půdě aktivně škodí. A ta druhá je umožnit půdě, aby mohla přirozeně fungovat. To znamená, že jsou dvě různé věci. A ta první, ta se týká třeba nadměrného využívání chemikálií. Ta se týká například agrotechnik, které způsobují zhutňování podorníčí a další věci. Tohle se dá eliminovat tím, že přestanu dělat tu činnost, která to způsobuje. A nebo aspoň ji omezím. A na druhou stranu, aby mohla ta půda přirozeně fungovat, tak tam já jsem prostě hluboce přesvědčen, a ve většině svých přednášek to říkám, Zdůraznuju to i ve svých knížkách a článcích, že klíčové pro zdravé fungování půdy je vytvořit prostředí pro ty, bio, pro ty organismy, které tu půdu udržují. A tím, tím základním vlastně, elementem toho všeho je právě dobrá půdní struktura. A proto, aby mohla vzniknout dobrá půdní struktura, tak je naprosto klíčové, aby tam ty organismy byly a fungovaly, protože oni je vytvářejí. A ty organismy tam nemohou být pokud nemají zdroj energie. A jejich zdrojem energie, ale současně stavebním materiálem pro tu půdní strukturu je organická hmota. No a tou druhou stránkou teda je vlastně, aby ta půda mohla fungovat, tak musí existovat to, co je podle mého zásadní, to, na co upozorňuji na přednáškách ve svých knihách a článcích, a to je půdní struktura. Tu půdní strukturu vytvářejí právě ty půdní organismy a ty můžou fungovat pouze za předpokladu, že mají zdroj energie. A tím zdrojem energie je vždy mrtvá organická hmota. To znamená, když zabezpečíme dostatečný přísun mrtvé organické hmoty, vytváříme předpoklad pro tvorbu půdní a udržování půdní struktury a správné fungování půdy. A to si myslím, že je věc, která tak mimo děk a postupně, jako by jsme i z těch polí, hlavně z těch intenzivních, dostali pryč. Protože jsme vyšlechtili odrůdy, které mají velkou nadzemní biomasu, ale malý kořenový systém. Jsou na těch půdách relativně krátkou dobu. Veškerá nadzemní biomasa už nejenom, řekněme, část, ale skoro všechno se z toho pole odveze a nějakým způsobem se využije a zpátky se to nedostává ve formě farmových hnojiv, že jo, kejdy nebo něčeho takového, nebo teda nejlépe chlévské mrvy, a, ale no, vozíme tam místo toho minerální živiny, které sice doplní pro rostliny, co rostliny potřebují, ale neobsahují žádnou energii, která je v mrtvé organické hmotě, která by poháněla ten živý půdní systém, a díky tomu nám ta vlastně struktura degraduje. Čili aby to fungovalo, tak jak už jsem říkal, na jedné straně omezit ty negativní, vyloženě škodící dopady a na druhou stranu zabezpečit dostatečný input organické hmoty, který umožní, aby ta systém, ten systém nastartoval sám. Asi v tom určitou roli budou hrát pomocné plodiny, ne? Jste v mezi plodin. To je úplně klíčová věc, protože, jak už jsem řekl, když si vezmete takové třeba Jarní obilniny, tak ty jsou na tom poli 3-4 měsíce. A pak už tam není nic. Hmm. Eventuálně se to ještě pooře, to znamená, máme opravdu tu takzvanou hnědou půdu, která je vystavená povětrným podmínkám, je vystavená slunci a ta vlastně zrychluje ještě rozklad a degradaci té organické hmoty. Čili jednak teda ty moderní postupy, včetně no till a prostě bez bezorební postupy, ale taky prostě vytvořit v době, kdy tam není ta hlavní plodina, prostor pro to, aby jsme vypěstovali organickou hmotu přes tu fotosyntézu, která se vrátí do té půdy a bude nám živit ten systém. Čili ano, meziplodiny, to je jeden z výborných postupů, ale důležitá věc je taky nejenom meziplodiny, ale třeba taky Dostatečně pestrá skladba a osevní postupy, hmm. protože jeden z velkých dodavatelů vlastně organické hmoty do půdy jsou kořenové výlučky, a ty jednotlivé rostliny mají jinou kvalitu a jiné, jiné rozdělení těch kořenových výlučků, které podporují ten půdní mikrobiální život. A když tam máme jenom jeden druh opakovaně, tak je vlastně ochuzené to společenstvo o celý řad látek a v, růz, v různém čase, jako když se tam ty plodiny střídají. No a Takže... vlastně zase ztrácíme tu biodiverzitu. Samozřejmě, samozřejmě. To s tím souvisí přímo. Hmm, hmm. Jaký, jaké číslo množství humusu v půdě byste rád viděl, abychom měli v České odné půdě? No, to je otázka za milion, protože zase se nedá dát jedno číslo. Ale řeknu to jinak. Tam, kde se lidi usídlovali od doby, kdy jsme vymysleli zemědělství, od neolitické revoluce, tak to bylo na těch nejúrodnějších půdách, které byly v říčních nivách, prostě v nížinách, v náplavech a podobně, na černozemích. A tam vlastně ten původní obsah organické hmoty v půdě se pohyboval někde na 4%, 4, 5, 6% ty nejlepší půdy. My jsme za těch, řekněme, 15 000 let, co jsme vyvíjeli zemědělství až do dnešního intenzivního stavu, se dostali do situace, že na mnoha místech, právě kde je nejrozvinutější to zemědělství, tak nám tam dramaticky ten obsah organické hmoty poklesl, protože jsme ho v podstatě natolik aktivovali, že se ta organická hmota, ten humus rozložil, a jsme někde na 2-2,5% v těch lepších podmínkách, a někdy i hluboce pod dvěma procentama. V zásadě se říká, že v Evropě jsme v těch produkčních oblastech o 40% níže, než byl ten původní stav. Takže já bych řekl, když se nám to podaří téměř dvojnásobit, tak se dostaneme teprve na ty původní podmínky. Že já bych byl rád, kdyby jsme jenom začali s tím trendem, že tam to bude víc než teď, už to by bylo dobře. No, tak držme si palce, aby se nám to dařilo. My na tom budeme taky intenzivně pracovat a věřím, že právě evropská a česká politika tomu hodně napomůže. Že tohle to bude čím dál více jako vnímáno jako opravdu důležitý strategický cíl. A a budu moc se tam dostaneme aspoň za těch deset let, že bychom si dostali na ten... Já myslím, že to bude trvat díl. Ještě možná k tomu řeknu, že ty výzkumy, které jsou k dispozici, my máme několik stacionárních pokusných ploch, které sledují vlastně vývoj kvality vlastně zemědělské půdy při různých typech hospodaření už i více než 150 let. Některé stanice v Anglii a v západní Evropě. A ty výsledky jsou celkem jednoznačné. Zhruba se to dá říct takhle. Je to něco jako, když znovu nabíjíte baterku. Zhruba stejně dlouho, jak dlouho jste tu půdu degradovali. Potřebujete na to, aby ona zregenerovala. Čili, jestliže ta výraznější degradace našich půd začala s intenzifikací někdy v 50. 60. letech, čili řekněme 70 let zpátky, tak aby jsme tu půdu dostali do toho stavu před tímhle stavem, tak musíme počítat při. Setrvalém a intenzivním dodávání organické hmoty, že nám bude zase trvat zhruba 70 let, než ji dostaneme na ten původní stav. Ale to dobré, a proto jsem to přirovnal k té baterce, je, že za, te, za ty první roky je ten postup nebo ten pokrok nebo to zlepšování neintenzivnější. Že je to taková vlastně jakoby křivka, která se přibližuje k nějaké hodnotě a ten začátek je strmější a později už je to mírnější, už je horší, složitější to dotáhnout na úplně na tu hladinu, ale řekněme, za těch 10-15 let to skutečně můžeme viditelně, poznatelně zlepšit a na to právě cílí i ty evropské strategie, aby se tak stalo, protože to není jenom věc fungování půdy, její úrodnosti, zdraví a tak dále, ale jak všichni dobře víme a cítíme, Obsah organické hmoty rovná se obsah organického uhlíku, rovná se obsah zachyceného CO2, takže nám to může pomoct řešit i ten klimatický problém, a to je docela zásadní. No a čeští zemědělci mají o to větší význam pro Českou krajinu a vlastně obživu české společnosti, aby se nestratila ta půdní úrodnost, abychom. Mm -hmm. Vlastně půdy regenerovaly do toho stavu před 70 lety. Jak... No, ano, ale je třeba k tomu dodat, protože oni vám řeknou, my jsme schopni to dopěstovat ty objemy i teďka i na těch degradovaných půdách, jako když budeme mít živiny a pesticidy a technologie a, a traktory a tak dále, tak oni to dopěstují ale vlastně dlouhodobě snižují potenciál ty půdy udržet vlastně tu schopnost. Čili tady, tady nám narůstají náklady energetické, materiálové a tak dále. Stále větším úsilím musíme pracovat na tom, aby jsme teda vyprodukovali, co potřebujeme, zatímco když půjdeme do ty regenerace, když tam budeme valit tu organickou hmotu zpátky a budeme tu půdu vracet do co nejbliž přirozeným podmínkám fungování, tak si naopak ty náklady snižujeme a můžeme si udržet, udržet tu produkční schopnost. Čili ten přechod není jednoduchý, nejde to jakoby ze dne na den. Není to tak, že dneska se rozhodnu a zítra už to nedělám, protože než se ta půda nastartuje, tak potřebuje jednak teda tu organickou hmotu a pak ještě, a to nesmíme zapomenout, ty organismy, které jsme v té půdě zničili, tak my, když tam dáme tu organickou půdu, oni se tam jen tak z ničeho nic nezrodí. Oni se tam musí od někud dostat. Že potřebujete krajinou strukturu, kde z okolí tam můžou namigrovat ty organismy a to taky nějakou dobu trvá. A zvláště v naší krajině, kde jsou ty pole prostě dvakrát 2 dva kilometry a ty organismy mají mikroskopickou velikost, tak než opravdu znovu obsadí to pole, to, to jako zabere nějaký čas, to nejde prostě z roku na rok. Jasně, oni mohou vytvořit podmínky pro to, aby se tam dostali, ale to, aby se tam dostali... Dvá, Ještě potřebujeme a to, zdroj, jasně. z kterého tam namigrují, nebo se tam přenesou nějakým způsobem, takže to je právě, tyhle dvě podmínky se musí splnit. Proto se tolik mluví o dobré krajinné struktuře, O, o zmenšení těch e, velikosti těch honů, to není jenom nějaký výmysl, řekněme, ochranářů přírody, ale to je přímý zájem těch, kteří si chtějí zachovat kvalitní půdu, protože bez toho je nemožné vrátit tu půdu do toho původního dobrého stavu. No, myslím, že bychom mohli povídat ještě hodně dlouho. To rozhodně. <laughs> je to vyloženě téma, které nás oba dva velice baví a já budu moc rád, když se vystupíte na příštím ročníku naší konference Živá krajina, na čemž tak tímto zvuji naše diváky, aby si zap zapsali do kalendáře týmí 31. ledna 2023, kdy bude tato konference probíhat v Aule České zemědělské univerzity, kde právě vystoupí i pan doktor Miko, a věřím, že to se vám bude všem líbit, celý ten, celý ten program a mnoho dalších zajímavých řečníků tam tam vystoupí. Já se rozhodně na to budu velice těšit a odkážu taky zájemce na to, že pokud chtějí ve velmi populární formě se seznámit s věcmi, o kterých jsme dneska krátce mluvili tak si můžou na YouTube najít e, dokumentární filmy, které jsem spolu s Ivanem Střiteským právě o fungování půdního systému natočil. Jeden se jmenuje Geoderma. Živý plášť planety Země. To je vlastně o půdě. A druhý se jmenuje Nech půdu žít. A to je přesně to, o čem jsme se tady bavili. Takže oba jsou zadarmo na YouTube. Výborně. Tak to mi teda určitě do popisku, do odkazu, aby si na to diváci mohli podívat. Na závěr bych vám dal prostor, jestli máte něco, co byste rád vzkázal našim divákům. Já si myslím, že to, to, hlavní, co chci říct, je, aby jsme mysleli na to, že není moc rozumné nahrazovat uměle to, co může fungovat přirozeně a samo a je velmi rozumné naopak pracovat na tom, aby jsme přírodě umožnili, aby za nás dělala všechno, co dělat může a případně to jenom doplňovali. Říká pan doktor Ladislav Miko, poradce ministrině životního prostředí Ani Hubáčkové. Děkuji za rozhovor. Děkuji taky za pozvání.